attention, please, attention, please. This shit here feels like a whole entire world collapse. Motherfucker. Running alongside it. See, motherfucker, we don't play for that shit. And if you want your shit back, you had to pay for that shit. You little costume niggas, romper room niggas, get you in the night or early in the afternoon, niggas. We taking your whole shit while we pass through. Even the shirt off your back, nigga. Run that. Snatch jewel. What? My whole family nuts. Running your stash house. Tie granny up. Make you strip butt naked. Young buck got struck with the gun butt. For trying to tuck the necklace. I'm young, hungry, armed, and reckless. On the streets with a death wish. Don't hide when you see me. I'm on the guest list. Show no mercy. BK, nigga. Thirsty, thirsty. We bang hollows. You misrepresent in the game. Motherfucker, you lame and your chain hollow. Hit him, hit him, hit him. Flash attack. Yeah. Nechal jsem se stříhat v Kanadě, v Americe i v části Evropy, ale takovýhle servis, kvalitu i atmosféru, to jsem nikdy nezažil. Nemá chybu. Lucky Royal Cut, nejlepší barbershop v Praze. Když chceš vypadat jako král, jako bůh, tak nabíhej do Lucky Royal Cut na haircut, ať nemusíš nosit snad. Nejlepší trik, nejlepší servis, nejlepší holičky. No co bych mohl říct, ještě lepšího po tomhle holičství. Tady to má kluk, který je můj rodinný přítel a já si ho nesmírně vážím. Už jenom z toho důvodu, že tohle holičství je úžasný v tom, že se tady střetávají různé sociální vrstvy. A jsou tu politici, jsou tu zpěváci, ale taky lidi z ulice, bohatí i chudí. A to je na tom to nejúžasnější. Sem se lidi nechodí jenom stříhat, sem se chodí i bavit. A to je na tom to nejkrásnější.